3, 1, go. A no, už jsem ji napsal, dobrý koně. Šarik, kik. No ale Šarika, tady. Má tři, tak pozor. Bacha na rage. Čík bere. Živete on arms. Tam skočí, točí tam skoro jako tank, kde mi je teď joke. Bach na rejdě. Shoddick mind control. Beru bossa. Ber. Hej, G. Kdo tam to mám? Šarik. Mind control. Beru.
Šarik. Takže ty máš víc stonů, běž to vzít to a dáš, přijde. Dostanova? Cože? Dostanova? No, jako zkus napřed kikni a potom zkus stunout. To mě nepůjde, že? A rozestup, jo, teď. Tam nech a pojď vzít bossa. Vem bossa, to utní to. A hero. Rage. Tady stůj s ním, nechci tam na ty otičky. Ber. Beru. Kikni to, šeriku. Jo, to stunuje tady. Vertilon kick. Ulezmu bossa teď. Gözü de açık. Gözü.